Je noc. Na magistrátu v Mostě zůstává už jen ostraha. Po schodišti teď ale stoupá jednotka speciálního nasazení, tvořená strážníky z prvosledových hlídek mostecké městské policie. Nacvičují zásah proti agresorovi s nožem či střelnou zbraní, který může ohrožovat takzvané měkké cíle. Tak samozřejmě městská policie je častokrát na místě zásahu jako první, tak aby samozřejmě, než dorazí příslušné složky, tak aby dokázali zasáhnout i tak. Cílem strážníků při cvičení je pilování správné reakce, aby uměli zakročit a aby získávali zkušenosti. Já jsem velmi rád, že městská policie nezapomíná i na cvičení tohohle vlastně druhu u nás na magistrátu, protože může se samozřejmě stát, že i to nebezpečí skýtá v podobě nějakého pachatele zde přímo při naší aktivitě. Role jednoho z útočníků se ujal ředitel městské policie. Já jsem si to chtěl zkusit i z té druhé strany, protože člověk opravdu pozná to, že to není příjemné, když opravdu ty strážníci, policisté jsou vycvičeni, umí to. Takže já si myslím, že i městská policie už za ty roky se to naučila a že určitě nějaké ty základní úkony do té doby, než přijede, třeba zásahová jednotka dokáže zařídit. Je dobré, aby městská policie, která často byla jako první u těchto věcí, tak aby byla na to připravena. Strážníkům pomáhá nejen nácvik v terénu, ale i kvalitní vybavení. Pomalu, pravou ruku na zemi, zbraň na zem. Pomalu. Ve vozidle máme neprůstřelné vesty, mají i tělové neprůstřelné vesty, veškerou balistickou ochranu, jak hlavy, tak samozřejmě těla, plus balistický štít a krátké střelné zbraně. Pravidelně vlastně každý rok do rozpočtu dáváme prostředky na to, aby městská policie měla plnohodnotné a moderní vybavení. Městská policie aktuálně vyhlásila další kolo výběrového řízení. V něm hledá další 4 strážníky, které chce přijmout do léta. Náborový příspěvek pro nového strážníka, čekatele, činí 100 000 korun a pro hotového strážníka s platným osvědčením je to 150 000 korun.